Ne, to nebylo za kaloty, teď je to za kaloty, dobrý. Takže Sovča má 6, jedem, Štěpíku dnes balon, Tomíkovi jedem. Připravit, teď. Chycenej, jo, to bylo dobrý, to bylo na pas, akorát před. Ne, Tomíku, nehádej se. Už máš 8 bodů. Připravit. Teď. Štěpíku, nesmí se zastavit. Tak, Sovča už má 10. Připravit. Musíš měj balon v obou rukou. A pořádně se rozběhni, Tomáši. Říkej si, já jsem rychlost. Tak připravit, pozor, teď. No vidíš, body. Protože to bylo jenom jednou rukou. Ty máš body, ano, tak už máš 5. Ne, jedem, šup. Připravit, Štěpíku, taky rychlost. Jak to říká ten Blesk McQueen, já jsem rychlost. Jedem, teď. Chycenej.